Tak Honza nám přines brýle, protože často se ptáte, jak filtrují čiré brýle. Když jsou brýle takhle čiré, že vlastně nemají žádný nádech, nevidíte na nich žádnou barvu, tak tyto brýle, i když budou mít někde napsáno v manuálu, blokují modrou, tak asi nemůžou blokovat modrou, protože nejsou barevné. Kdyby blokovali modrou, byly by žluté. A teď důkaz. Zářivka vypadá takhle. Spektrálně jsou to jenom takové čáry a nás zajímá tyhle ty dvě. Fialová někde 410 a modrá někde 430 nanometrů. A když dáme ty brýle k tomu zdroji, změříme, tak tyhle ty jsou lepší a odblokují úplně veškerou energii ve 410 nanometrech, ale 430 tam zůstává. Takže neblokují modré vlnové délky, ale blokují fialové. Třeba Barner, tohle to nejsou Barnery, ale Barner to má napsáno, 410 nanometrů blokují, takže fialová neprojde, modrá projde. A k čemu jsou dobré takové brýle? Do kanceláře. Kde jsou zářivky, tak tam to pomáhá. Na některé monitory to může pomáhat taky. Takže jsou perfektní přes den, ale nepomůžou večer. Večer to prostě už nepomáhá, protože oni neblokují modrou, ale blokují fialovou. Takže přes den perfektní, večer se na ně nemůžete spolehnout. To jsou lepší červené brýle. Tadeáš nám přinesl ještě brýle, které se zatmavují ultrafialovým zářením. To znamená, to jsou ty, které když svítí hodně slunce, tak oni se zatmaví jako sluneční brýle. Teď když si změříme, už je dávno popolední, je poměrně pozdě a vlastně už je asi i po západu slunce 17 hodin, jo, je po západu, protože to takhle vyskočí. A tady je fialová, která tento přístroj měří jenom od 380 nanometrů. Všechno, co je pod 380, je ultrafialová, ale fialová 380 nanometrů tady je. A když to změříme, tak fialová tam nebude. Takže vidíte, jak velká energie se filtruje těmito brýlemi. Jsou čiré, ale pořád to zachovává modrou. To znamená, ani tyto zabarvovací neblokují modré vlnové délky, pouze fialové a s největší pravděpodobností i ultrafialové. A teď vezmeme standardní monitor. Teda tenhle ten moc standardní není, to je EIZO, grafický monitor, ale spektrálně to vypadá velmi podobně. Tři monochromatické píky, modrá, zelená, červená. Když vezmeme brýle, které jsou deklarované jako brýle s modrým filtrem, zase vidíte, že nejsou vůbec žluté, ani oranžové, ani zelené, ani červené. Takže když dáme před monitor, tak se nic nestane, protože ta fialová, i když tento spektrometr ukazuje fialovou velmi úzkou, to jsme viděli venku, a modrá je ve velmi širokém rozsahu, ale vlastně modrá podle tabulky je fialová 380 až 450 nanometrů, modrá je 450 až 485 nanometrů a ta, co nás hodně zajímá, je cyan, to znamená azurová 485 až 500 nanometrů. Ta nás zajímá pro synchronizaci cirkadiálního rytmu, ale to, co jsme my blokovali doposud, byly vlnové délky 410 nanometrů, to znamená fialové. Modrá je až od 450 a ta se vůbec neblokuje. A můžeme si to ukázat i vlastně na tomto displeji. Vlastně to je typický displej. Zase modrá, zelená, červená. Modrá je někde ve 450 nanometrech. Tato ta druhá vertikální čára je 460, takže je to přední, takže 450. Znova použijeme tyto brýle a vidíte, nic se nezměnilo, protože oni blokují 410 nanometrů, 450 nanometrů tady zůstává. A tady máme teď konc. Oni všechny brýle, všechny, které se deklarují jako brýle modrého světla nebo s filtrem modrého světla, tak od každého výrobce je to jinak. Ale měli jsme tady Carl Zeiss, měli jsme tady Barner, to jsme teda nenatáčeli, ale už jsme je tady měřili. A zářivky blokují úplně bezpečně, 410 nanometrů to odfiltruje všechny. Tyhle ty filtrujou, od Honzy filtrujou, prostě 410 fialovou odfiltrují všechny. Teď nás tady čeká změřit všechny Zeiss a další, ale to bude všechno na stejném principu. Budou blokovat fialovou.
protože modrá by musely ty skla být s nádechem minimálně do žluta, spíše do oranžova, aby jsme bezpečně mohli odstranit modrou, která je 450 až 485. 450 až 485 nanometrů. Na to, aby odblokovali brýle modrou, tak musí vypadat alespoň takhle, červeně. A můžeme si to znova zkusit, že modrá tady teďkon je. Vezmeme červené brýle. Vidíte, že se dá krásně číst. Ta písmena jsou pěkně vidět. A teprve teď to blokuje modrou a dokonce i zelenou. A teď to je bezpečné používání večer. Takže přes den jsou čiré brýle perfektní, kdo sedí pod zářivkama nebo i před monitorem, může to lidem pomáhat, ale večer už pomáhají jenom ty oranžové, ty čiré vám večer nepomůžou.